Dobrý den, vážení přátelé, já vás vítám u dalšího dílu ze hry This War of Mine, co znamená válka je moje láska. Bruno se vrací domů se spoustou věcí a výborně, máme tady tu samou situaci, co minule, takže můžeme popravdě a spravedlivě pokračovat dále, tak jak to minule bylo. Bruno, ty si běž okamžitě lehnout, si unaven. Roman bude také unaven, protože byl celou noc vzhůru a chránil náš majetek. Emílie, tady se, pokud se nemýlím, tak tady ještě dotvoříme teploměr. Termoregulátor. Kručití v břiše, to neznamená... Romane. Ty jsi chtěl říct Brunovi, že tě kručí v břiše. Uvaříme, neboj, ale... víte, co já zvažuju? Máme tady plus 19 stupňů, což je paráda, to nebudeme řešit. Co vyrazit v příštím nočním lootu vyrazit mezi ty bezdomovce? Záby jsme si donesli zeleninu, zbytek, který tam je. Trošičku nám to teda porychtovala ještě Bruna, protože ten je sice, ale ten je jenom smutný. A zítra bychom se najedli všichni. Což by bylo poměrně dost jídla. Emilia ještě udělá filtr a myslím si, že nemáme moc vody. Jestli se nemýlím, nemáme moc vody, ale málo vody. Máme 3 kousky vody. 3 kousky, toto je za měrnou jednotku vody. Máme 3 litry vody. Dejme tomu. Kolik je kapka vody v této hře? Přátelé, kolik je kapka v této hře? Kolik je kapka vody? Nechci to vědět. To si ještě můžeme eventuálně. Kamínka máme. Nemáme tento blinkářský stůl. Ale to si myslím, že... velkým krokem dopředu, že v tuhle chvíli to nepotřebujeme, ale potřebujeme určitě filtr, takže ho vytvoříme. Jak kolik máme těch dalších surovin? 23, dřeva máme málo, máme 6 kusů, ale máme tady ještě nějaký ten nábytek, který můžeme rozštípat. Ale jak jsem říkal, teď ta zima není tuhá, venku je lehce nad nulou nebo lehce pod nulou. Ale přijdou okamžiky, kde nám bude hodně ousko z toho, kolik venku bude stupňů pod nulou. Já myslím, že tady teploty pohybují kolem minus 20, což není žádný nadstandard. Dáme si tam vodičku, ta voda je dobré ji připravit, ona trvá myslím 4 hodiny, než se vám tam vykompenzuje a vykondenzuje a přefiltruje. A tady má jaký alkohol, když na to taky potřebujeme vodu, že? Kolik potřebujeme vody na výrobu alkoholu? 4 ze 3, jasně, já ti rozumím. Mohli bychom si vytvořit, ale tady bych rozštípal židli. Je to vhodné v tu chvíli? Asi to není úplně vhodné. Zahraješ nám, nepotřebujem. Co tady ještě potřebujem? Rádio? Pojď se podívat na rádio. Pojď se podívat na rádio. A někteří posluchači hlásí, že armáda páchá násilí vůči civilistům. Armádní mluvčí to zcela pochopitelně popírá. Ale otázka je, kde je ta pravda? Proč jsou ženy znásilňovány? Proč mají sněhuláci okousané mrkve? Budeme nám chladněji, očekáváme snížení v jihovýchodní Graznavy. Co takhle poslat teplé oběti? teplé obětí? Kriste, pane, já to čtu takhle způsobem. Ne, žádné oběti, prostě, ale teplé oběti rozhodně ne. Lidem v Pogoru je taková teplá, takový bůček teplý, bůčínek. Že bychom jako ve Skyrimu. To bych chtěl tedy ještě, přátelé, říct, to nemohu opomenout. Děkuji vám zase za spoustu komentářů, zajímavých komentářů, komentářů plný citů, plných zajímavých postřehů. Děkuji vám za spoustu lajků, přátelé. Vy mi děláte jenom, trachťáci moji drazí, děláte mi jenom radost. A ještě pro přátelé Skyrimu, nestihnu teď během týdne udělat další díl, byl by to v podstatě jenom let's play, ale snad o víkendu streameček, co říkáte, ten bychom si mohli dát. Viď, Emilko. Já nevím, jestli bude zítra maso, já bych se nebál tady upéc, aspoň třeba, co říkáš, Bruno, že by si ty sám, že by se Bruno sám najedl? Bruno, že by se sám najedl? No, šlo by to, teoreticky. Ale nevím, jestli bych měl... Jak na tom, Románek? Rád bych něco snědl. No, hlavně na někoho. To už jsme tady měli.
A teď zase možná bezhlavě budu riskovat. On je pořád smutný, nechceš si pokecat ještě s někým? Emilia, ta je drsná, to je andělská mrcha takzvaně, to by se mohli posílat na vraždy přímo doslova. A Romana teoreticky taky, ale Roman je dobrý hlídač, já bych se nemál říct noční hlídač. Já nevím, co s tím jídlem, budeme tady mít zítra dostatek jídla? Nebo nebudeme, já totiž teď ztrácím ten časový pojem, kdy jsme tam to maso dávali. Teď bych vás tady potřeboval, přátelé moji drazí. Vy jste velice pozorní. Neskutečně. Hele, pojď rozštípat. Emilko, ty máš sílu jak bejk. Já jsem tě jednou viděl, jak zrvala ze soudní síně zločince Armána Kentulína a měl jsi neskutečnou sílu. Tady si dřív děti hrály. Měli tady domeček, který vypadá větší než můj byt. Protože já se tady choulím na 2 metrech čtverečních. A používám monitor jako svojí postel. No, myslím, že to můžeme úplně s klidem sebrat všechno. Tak. Seber to všechno. Přitopit. Já si myslím, že můžeme na noc přitopit. Co na to říkáš, Emilko? A možná riskuju. Kolik máme? 4 jídla. A najíme se 3x, ale... Jo. Já bych to asi ukončil. Počkat, dělal jsem si pilku? Jo, mám tady pilku a jdeme... A viděl bych to jít těm bezdomovcům. Tady. Trochu jídla, léky, zbraně. Tam budou nějaké léky, zbraně. No ale na druhou stranu zase... Nebudeme mít materiály. Ale potřebujeme se najíst, takže... Prohledávat, bránit... A spát. To jsou naše hesla, přátelé. Prohledávat, bránit a spát. To je naše heslo dne. Připravit. Pilka. Což budeme potřebovat šperhina? Šperhina si vezmeme. Mohli bychom teoreticky sekeru. Ne, že protože je za 2 zlatý a to purko za tolar, ale protože jsme se tam potenciálně mohli naštípat dříví. Ale třeba větší inventář. Proč nepřijde někdo s větším inventářem? Proč? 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 Proč to děláš, popoturko, popodivná? Tento film jsem měl i školou povinný. Přátelé, školou povinný. Co to je nějaká kryso... Krysom prasopes? Ne, to není kryso prasopes. Počkej, co blbneš? Kam jdeš? Neříkejte mi, že jsem to minule tou pilkou už tady... Určitě ne, že ne? Já jsem se totiž zkoušel dívat trošičku jaksi zpětně, ale já nesnáším svůj hlas, nechápu, jak to můžete vůbec poslouchat. Ale to se... Já svůj hlas nemůžu slyšet. Já už při postprodukci trpím jak zvíře, když musím kousek poslouchat. Počkej, ještě to neto. Nedělej to. Ježiš, tady nic není. Našel jsem dopis. Mami, to je hrozné. Jedna holka, kterou jsem znal, zastřelil muž, který se jmenuje Odstřelovač. Nemůžu uvěřit, že ji už nikdy neuvidím. A já jsem začal tak jako zvesela, ono to nic veselého není. Byla tak milá, co udělala tomu Odstřelovači. Hezké. Vypnuli elektřinu a učitelé řekli, že dnes budeme muset ve školskou něco déle. Nevím, proč chci už vidět svého tatínka. Když no to je smutné, já jsem začal tak jako hejhala. Aspoň slíbili, že ti přinesou tohle dopis přihodečně domů. Ježiš, mami. Ježiš, to zase začíná. No a už zase mám tu chmurnou náladu, přátelé. Jak jde o děti, tak já jsem špatný. Představa, že by se mým dceruškám něco stalo. Já bych to neunesl, přátelé, neunesl bych to. Nedokážu si představit bol a žal rodičů, kterým zemře dítě. Znám takové lidi a není to pěkné. Počkej, to zas... No... Čekal jsem víc, je tady najdu, čekal. Je tady smutný příběh.
co víc si přát. Tak uvidíme, co to udělá teď s Brunem, když tady proběhneme a ukradneme zase tu zeleninu. Jak jsem říkal, tady u mě proběhla určitá myšlenka, zase jsem udělal špatně, protože jsem vlastně ten potenciální smutek z té loupeže rozdělil na dvakrát. Mohli jsme to vykrást na jednou. A tady je jenom jedna zelenina. Já myslel dvě. Nebyly tady dvě. Co když oni si nějakou vzali? Dvě bead. Jo, počkej, oni vlastně můžou, když to jejich. Tady měli v lednice toho hodně, neměli? Jo, to měli, no, ale už nemají. Hlejte, já tady půjdu úplně s ničím. Tady je konec, tady pod postelí něco bylo, nemýlím se. Jo, to tady byla ta zmínka o té lednici, že za lednici je něco schovaného, to už jsme si vybrali. Ale jo, no, tak to vezmu, hle, vezmu knížky, ty tady byly minimálně ještě jednou. Já budu paběrkovat trošičku, no, zase počkat, tady jsou dvě zeleniny. Tuhle tu hru hrát s odstupem je trošičku nepříjemné. Protože člověk zapomene, co kde sebral, proč to tam sebral, nějaká bábuška s děduškem, zdravstvujte, bábuška, jak ti bě já zavůd, miňá zábud, co ti je do toho. Teď vůbec bych se nezlobil za pár knížek, jo, tam mám ještě ty léky. Léky tady máme. Bruno teď prožívá peklo. Bruno, to je jenom cigareta, nic jiného. Nebudem okrát ty bezdomovce, ale ani tam nekoukej. Už takhle jsme se tady nachomítli nepříjemně s tou zeleninou. Nepříjemné, já v podstatě nic nemám. Tyhle součástky zatím nepotřebuju, ale zase se budu vracet pro... No nejhorší je, když potom už opravdu dobíráte ty budovy a opravdu paběrkujete. No, máte tam 20-30 věcí a... Každá z těch věcí je po jednom, po dvou kusech. To je zajímavé. Nevím, jak se tam dostat. Já to mám vědět, nebo kdo to má vědět? Já jsem nechal tu helmu. By se dalo docela slušně prodat. Notabene. Nemá přijít náhodou prodavač na jehož jméno, nemůžu si vůbec vzpomenout nikdy. Franco. Já to možná přehodnotím, já možná vezmu tu helmu. A budeme když tak materiály kupovat, nedá se nic dělat, no. Za co to vyměníme? Za dřevo, no. A kdybychom tu helmu opravili, a to bychom mohli, ne, že ne? Protože bychom, ta nabídka tam myslím byla, ale dvě součástky elektronické. No, tohle se bude špatně dobírat. Tady asi už nic v podstatě není, že jo? Na střeše není vůbec nic. No, hlejte, já to dřevo... Dřevo pustím, protože to dřevo opravdu můžeme získat v podstatě kdekoliv, jo, to si můžeme dobrat. Kolik je? 240. Pojď vzít tu elektronickou součástku, ta je pro nás důležitější, pro ten rozvoj. A já teď jsem zapomněl, kde byla. Tady? Ale chvátej, už jsou 3 hodiny. Toto zvažování, tady jsou ty cigára, kde jsem to sebral, sakra? Tady to bylo v tom bordelu? Pojď, nechci tě tady nechat. Jo, tady. Takže... Tyhle součástky, ty nemůžeme žádným způsobem vyrobit, nemůžeme jinak získat. Já jsem zapomněl, kde jsem je sebral. Ježišmarja, abych směl jít doktorovi s tou hlavou. Pane doktore, jsem tu s hlavou. Tak mi ji položte na stůl a podíváme se na ní. Krysu huso. Hele, kde jsem to... Ty, já jsem marný.
Teď se mi asi strašně tlemíte, protože... Jo, vůbec nevím, co, kde jsem to sebral. Jo, tady. Víc jich tady asi už nebude. Tady už je tohleto, co že jsem tady nechal. Dřevo. Já tohle jsem v podstatě vybral, ale... Oni tam toho musí mít strašně hodně v tom jejich úkrytu, ty bezdomovci. Protože jsme na 60% a můžem s tím pořád pracovat. Jo, běž už, prosím tě. Bruno se vrátil. Zaplať pánbu za to. Zaplať, pane bože. Nebo ujíš? Den 23. Přátelé, došlo tady k něčemu? Nedošlo, ale může dojít. Další přepadení? Už je to tak přestává bavit. Ne, v noci byl klid. To je dobře, už nebude nikdo platit. Velmi hladový. Prosím tě, snad nám to vyjde. Pojď udělat ty 4 jídla. Doufám, že to jsou... Ne, to jsou 2 jídla jenom. Že jo? Já jsem to špatně počítal. Oni jsou všichni velmi hladoví, ne, ona je jenom hladová, ale velmi hladový je Roman a Bruno, takže Bruno se hned nají, Roman se nají a příště budeme řešit zbytek, no. Romane, ty si běž najíst. Jo, přesně, tak to jsem říkal, jo, já jsem vlastně ten potenciální smutek, tu depresi z toho, že okradl ty lidi, přesunul na 2 dny, no, nebo na 2. Pojď mu pomoct. Na 2 akce. Takže na tohle si dejte pozor, pokud tu hru budete hrát, radši to vyberte najednou. A nečekejte jako já. Já jsem to dělal kvůli tomu přepadení, jo, protože kdyby nám sebrali zeleninu, kterou jsme těžce vydobili, tak by to byla ještě větší katastrofa. No ty, ale my s tím jídlem teďka na tom nejsme úplně dobře. Jako nejsme na tom špatně, mohlo by být i hůř, jo, ale... Zase tak růžově na tom nejsme. Měl jsem v depresi, Bruno, se nedá nic dělat. Nebál bych se udělat ještě jeden filtr. Bruno, běž si lehnout. Emilka nám udělá filtr, udělá dalších pár šálků vody. A je tady Franco. Což je fajn, počkej Franko, já si ještě teda založím na to. Ale co potřebujeme? Naše věci. Tohle součástek máme hodně, máme co prodávat, máme tady dokonce ten čistý líh. Z kterého nic vyrobit nemůžeme, ale můžeme ho poměrně solidně prodat. No. No vůbec by neškodila ještě jedna zeleninka, aby jsme tuhle situaci zachránili. Jak vidím, tak maso bude až v pozdější době, až asi zítra. No. No. Plus 16 stupňů. Tak ještě bych zatopit, radši. Nechci tady nikoho nastydlo, když prášky máme. Tak, a Bruno. Pochopitelně tady vítám. Jsem za to rád, že jsi přišel. Nerozmyslíme se nejdříve. Co vlastně chce... Co vůbec stojí tohle povýšení? A nebo co mu udělat tu helmu? No, tady to tam ještě vůbec nemůžeme uvažovat, ale co mu tu helmu opravit? 3 tyhle součástky, to by nás mohlo mrzet, ale hele, já myslím, že to budou zbrojové součástky. Pojď mu to opravit. Uvidíme, jaký bude výsledný efekt. No, možná to není Katia, která by nám to prodala tu helmu s velkou grácí. Nevím, s jakým, tady se nedá říct, o kolik procent je to zvednuté. To takové lichvaření takový barter v podstatě. Ne v podstatě, ale skutečný barter, to je výměna zboží za zboží. Ale... Tak do schodu nahoru a k Frankíkovi. Nazdar Miško. Ahoj, rád tě tady vidím. Ty jenž konzervy. Tyhle součástky bychom taky potřebovali, ale hele, tak to by se mohly krásně zajímavé, měníš? No, to byla rychlovka. Já jsem v podstatě 3 součástky použil a
už tam si, hele, už mi víc nedá. Ne, ještě to je štědré. Dobrá. Ne, že bych tyhle věci potřeboval, ale v tuhle chvíli, ale tu. Co ještě prodám? Já prodám ještě, počkat, já tady mám tyhle ty zbrojové, ale ty, co když mi bude jedna chybět zrovna? Co tohle to? Zajímavé, měníš? Tohle je zatraceně dobrý, já si píš, že to je zatraceně dobrý. Protože já chci tohle. A chci ještě tohle. To je šmejt. Že se šmejt? Ty náboje jsou pro nás nezbytně důležité. Hle, jeden náboj. Tak tohle to ti opravíme. To na tom jsme vydělali. Na tom jsme dnesku... Já ještě přijdu. Já přijdu? Hele, počkej, fajn, dohodneme se. To neberu, ještě něco přihoď. Fajn, dohodneme se. Platí. A já přijdu. Třeba se chytáte za hlavu, proč prodávám takovéhle věci, ale... Já stejně vždycky budu radši prchat. Hele, 3 a 5 jsme z toho získali, 5, 1, sad je to výdělečné. Mělo by být. A ne, zavři dveře, když... Já tady topím jak blázen a ty necháš otevřené dveře. Zavři dveře a hned přijdu. Co, Romane? Potřebujeme jídlo. To si piže, potřebujeme jídlo. A jsou bez cigare, možná by si zakouřil, že by bylo líp, ale... Já doufám, že zítra už bude jídla dost. Tady je škoda, že nemáme tu lokaci garáž, kde se dá do nekonečna nakupovat. To je výhoda, to je obrovská výhoda, když tu hru hrajete. Neklepal, no, to víš, že ho klepal. A hlavu ti někdo klepal. Když hrajete... A co já jsem to ještě chtěl? Jako chci něco teďka v tuhle chvíli? Aktuálně. Co když mi přijde pozítří se zeleninou? Já si myslím, že toho syrového jídla budeme mít dost, ale ta zelenina mě trápí. Jako tohle to asi nevyřešíme. Jo, to je jedno, dvě konzervy nazdar. Hele, víš co, Bruno, já už nic nechci. Nezájem, ještě se podíváš. Romane, ty jestli... Můžeme zalátat další díru, což můžeme. Já nevím, jestli ho mám poslat pryč, nebo si mám nakoupit nějaké ty suroviny. Nebo to jídlo. Tohle to samotné jídlo nám, to není úplně efektivní. Konzervy, to teď nebudu měnit. Ale mohl bych teoreticky. Ale ty elektrické součástky, zatím jsem je neviděl moc. Že by jsme někde, že by se dali koupit. Máme jich dost poměrně. Ta helma. Hejte, já si to nechám. Nezájem. Ahoj. A vyrazíme v noci na to náměstíčko, kde by snad měly být nějaké stánky. A tam by jsme potenciálně mohli koupit zeleninu. Jako jsme hladoví, no. To se nedá nic dělat. Jídlo bude až zítra, předpokládám. Vodu máme, tedy nějakou máme 8 vody. Máme toho poskromnu všeho. To je jako... Není úplně dobře, no. Mohla bys mu pomoci Brunovi, nebo dnešní dávku? Nebo umí ona hrát na kytaru? Já vím, že právničky většinou umí hrát na nějaký hudební nástroj, protože mají pěkný nátisk. Že bysme tady Bruníka trošičku rozdováděli. Teď jsem řekl nějakou nesmyslnou větu, že by se Bruníka trošičku rozdováděli. Hele, na cigarety se vykašli a makej ty. Tady máme ještě nějaké ty léky a bylinky. Což si držme ještě zatím. Tak. Neumí Roman hrát na kytaru? Nepsal mi to tam někdo z vás do komentářů?
počkej, nech toho. Romane, pojď nám tady zabrnkat na nervy trošičku. Teď to rozjedá, srnáda. A jo, pozor. Slyším několik sourodých akordů za sebou. Hlejte, tak máme zalátaný celý dům. Už se nám k radosti chybí jenom tyhle ty dveře, které, jak jsem říkal, snižují procentuální pravděpodobnost toho přepadení, ale úplně nám to nezmizí. Takže vychutnejme si, prosím, chvilku klidu. Vidíme, že Bruno to zvládá. Možná si projdem bio, jestli tady nějaké nové máme. Máme tady u Romana. Zbyla ve městě nějaká zvířata, mám takový hlad, že bych sedl i Krysu nebo holuba. Neboj se, Krysy se dočkají zítra mezi námi. Musím dostat za každou cenu nějaké jídlo, musím se způsobit, jak to udělat. Neboj se, půjdeme prodávat věci. Já si prodám ten teploměr. Kolik stojí teploměr? Kolik stojí ty... Počkat, tady. Ale ne. Aha, tak dobře no. Centrální náměstí. Mějte se na pozoru. Já si myslím, že pokud nevlezeme do nějakého průšvihu, tak ostatně jako tady, že? Tady to máme už hodně probrané. Port, staveniště. Tam žádné jídlo není. Trochu jídla. Tam žádné jídlo není. Pozor, chce obchodovat, hotel. Tak jdeme do hotelu. Prohledávat. Vezmu léky, vezmu tu helmu, vezmu i ten termostat. Protože hotelu bez termostatu, co si budem povídat? Termoregulátor, pardon. Co si budem povídat, tam nemůžou bez toho být. Spát v posteli 1-3. Prohledávat, připravit se. Si vezmu aspoň toto. Tak, hele, můžeme si sám dovolit prodat jedny tyhle ty léky. Můžeme si dovolit prodat jednu helmu. A vezmu tohle ten termoregulátor. A jdeme tam. Tak. Přátelé, je to nutné. Nedá se nic dělat. Ježiš, jde to sem. Vůbec nevím, jde to sem. Klik se doufám dobře. Tady nějaké matroše. Víte, jestli jsem udělal dobře. Já nevím, co se tady bude dít. On je v depresi. Uvidíme. Je to tady v klidu. Rozhodně víc klidu než v kostele. Wow, výborně. Ale něco bych vloženě potřeboval. Tak to je dražší než Bruno. To. Tak chlapec je těžce drahý. Jenom 3 jídla, jo, to si děláš srandu. Ale jo, platí. Beru to jenom proto, abych se nešel na prázdno. Zavři ty dveře. Tohle nebylo dobré. Tady nic krás rozhodně nebudeme, protože Bruno je v depresi a nerad... Já ho nechci ztratit. Když s ním chodím neustále na výpravy, ale pochopitelně...
Myslím, že můžeme jít sem. No, teď... Nechtějte být v mojí kůži, já ani nedýchám, ani nedýchám. Protože vůbec netuším, jestli sem vůbec ještě můžeme jít. A nikdo mi nedává signál, sem nechoď. Tohle, jako rozhodně to nebyl dobrý kup. Tak otevřem si dveře, můžeme vylít sem nahoru? Jak říkám, nemám v plánu s Brunem nic krást, to znamená žádný ten soukromý majetek. Ale rozhodně se tady chci porozhlídnout. Wow, další součástka. Bylinky, rajče, po jednom kuse, to je špatně. Se děsím toho, že mi tady nakulí jednu. No, zakuř si, no. Je klid, tak si zakuř. Tak. Mám se, že moc nekomentuju, nemluvím, ale pořád zvažuju možnosti. Bylo dobré sem jít, ale nemám z toho dobrý pocit. Rozhodně zady je zelenin by bylo radši, než za to, co jsme získali. Já pořád nevím, jestli jsem v zóně, kam můžu, anebo jsem tu zónu už dávno překročil. Já furt věřím, že toho dřeva si můžem kdykoliv. Tady asi nebudu moc, jasně. Tady už na mě bude zlý a ošklivý. Že to dřevo si můžem kdykoliv. Já toho budu litovat, já vím, že toho budu litovat. A že až začne ta třeskutá zima, hoď Bruno radši dál. Tam ještě možná na začátku byly nějaké věci, co jsem možná ještě neprozkoumal. Jo, tady je dřevo. Tady jsem byl ještě, ne? Byl jsem tady? Tady ani nemusím. Já to, že jsou v klidu. O to víc mě... Překvapuje to, co se stalo v kostele. Jestli si pamatujete, jak na to doplatila Katia. Tam jsme těžce narazili. Termostat si nechám. Počkat. Co říká tady ten frér, když jsem najednou v lítru? No, ty bylinky hold tady necháme. Já jsem se lek, že vytahuje pistoli. Jak se podrbal. Jako je Bruno špatný, on je prostě úplně špatný. Já to nemůžu. Jo, bylinek tady máte hodně. To nemohu říct. Jo, to tady, ježiš, já se na to malem šáhnu. Co když půjdu sem? Neříká na to nic. Se radši schovám. Tady bych to musel vylomit, tak tam už je to problém. Jo, tady to neřeší. Tamhle podle mě nic není. Jo, tady bych to mohl potenciálně vzít, ale Bruno by zešílel. Jdeme domů. Jako žádný zázrak to není. 3,50. Mhm. Jako jo, dá se tady něco nabrat, ale to jídlo teda to je drahé jako blázen.
teď budu muset něco povařit. Bohužel bez zeleninky. Škoda, kdyby měl Franco zeleninu, bylo by to jiné. Máme ale náboje. To je teda z toho předešlého obchodu, tak já myslím, že to je relativně fajn. Jo, další klidná noc. Se tady možná už projevuje a... Bruno, pojď něco navařit. Jo, tak nemáme nic na podpal, takže Romane, pojď, já myslím, že jsi unavený. Mohla by to udělat Emílie. No, už nestihne Emílie. Jedna z pěti, jedna ze dvou. Kolik budeme potřebovat? Spálíme. Spálíme knížky. My dáme pořád to jídlo ještě. Doufám, že během dne. Máme teda čtyři jídla teď, ale... Máme dost vody? Romane, ty běž lehnout. Emilia je velmi hladová, takže budeme potřebovat ty čtyři jídla, to je mazec. To je mazec. Tohle jsem nechtěl, jsem se ti pýtat, co jestli máme dost vody, 11, to by mělo stačit. Tak Bruno. Dvě jídla jenom, jo. Počkat, 4, 2, to by nám mělo být, takže ještě dvakrát podpal. Podpal dvakrát. Konec, ne, rozhodně, to jsem chtěl. To bylo jen tak pro diváky, tak. Dobrá. Tohle je taková krizovka, ale máme tady jídlo. Máme tady dvě, výborně, potřeba jídlo. Neboj se, rád bych něco sněl, hned to bude. Lidi, nebuďte šílený. Smutný, už jenom smutný. Tak, Bruno, je to teda strašné plýtvání, ale udělej čtyři jídla. Ty běž sebrat toto, budeme mít další dvě jídla. No, dá se říct, že dneska teda zachráníme na další dva dny jídlo. A ne, jestli nám tam dá to rejče jedno. Možná zbytečné, no možná ne. Tak, za chviličku to bude. Čtyři jídla, výborně. Jako dáme se špatně, já si pamatuju, když jsem dělal tu sérii Tak to víc rodina, tak tam jsme na tom byli podstatně hůř. Byli jsme všichni nemocní, hladoví. Ale tady jsme na tom relativně dobře. Se běž taky najíst a ty si půjdeš dát dvakrát baštu. To se nedá nic dělat. Dneska nám nikdo nepřijde, pokud tam nebude nějaký special. Jo, teď jsem to dořekl. Ale co se stane, když bych jí poslal pryč velmi hladovou? To se asi nikde nenají. Pojď si sníst aspoň jedno jídlo. Jedno tam necháme na plotně. Nějaký special quest, jestli nám nepřijde. Nějaký úkoleček. A nebo to jsou noví přeživčí. Něco pro vás mám, pojďte si promluvit. Co pro nás máš? Ježišmarja! Já jsem teď udělal čtyři jídla. Žijeme několik bloků odsud. Viděli jsme, jakže jste našli útočiště v této budově. A vzhledem k tomu, že bychom měli být sousedé, jsme se rozhodli vás naštít a pozdravit. Přinesli jsme vám nějakou zeleninu z naší zahrady. Bavte se. Enjoy. Děkuji. Děkuji, milí sousedé. Ano, dejte mi to. Pět zeleniny. Já jsem teď promrhal neskutečné množství jídla. Děkujeme moc, děky moc. Jak se vůbec jmenujete? Novákovi. No, to jsme mohli čekat. Hladová, sněz to. A Bruno pak bude uvařit další jídla. To znamená, aby nám zůstali na plotně. To nám pak nebude moc nikdo ukrást. Já vím, že jsem... začínám být schizofrení, ale... Ale pojďme to udělat. Tři vody, to bude málo na tolik jídla. Filtr, pojď. Vytvořit dvakrát, pojď. To nestihneme za dnešek. Probůh, tohle to byla... No neříkejte mi, že nemám trochu smůlu. V tomhle tom ohledu rozhodně.
moje nejmasivnější zakázka pro Bruna. Objednával jsem Bruno okamžitě, dvakrát, Wellington, hřebenatky a risotto. A on to udělal, on to ten lišák udělal. Ochu, Romane, ještě že jsi spal. Ještě že jsi spal. Spidál. Už já nemůžu vytvořit kolik zajedlo. 5 hodin. To máme akorát. 5 hodin to nestihneme. Roman je naprosto v pohodě a já ti říkám, Romane, pojď si tady zahrát, protože tohle to v životě neviděl, co se tady teď stalo. Emílie, nejseš schopná to nějakým způsobem urychlit? Alkohol vyrábět nemůžeme, co ještě můžeme vyrobit? V podstatě nic, protože já nenosím dřevo ze svých výprav a jsem stále bojácný rozbít tady ten nábytek kolem. Ježiš, tohle bude komentářů, to bude komentářů pod videem. Co se to tady stalo? Děti moje, hele, já nemám co dělat. Na to jsem ještě utratil tolik peněz. A já jsem si říkal, nekupuj teda nic, když tam není ta zelenina. A pak jsem si říkal, musíme nakrmit. Tak jsem přišel zpátky a říkal jsem si, musím udělat 4 jídla. Probůh takovýho jídla. A já dostanu 5, jestli mi je noci ukradnou, tak se podřežu. Kolik máme nábojů? Je pravda, že pokud jsme měli náboje a máme je stále, tak nám nic neukradli. Když je smutný, tak se nedá nějak potěšit. Nebo by se dal, že jo? To si umíme dobře představit, ale... Jo, to je to sněžení a ty teplé oběti. Hraje klasická hudba, to ať si hraje. Více zvěrstev napácháno armádou. Dnes ráno minometní granát explodoval na rušném Pogorenském náměstí a navíc bylo mnoho lidí zabito a zraněno, takže já se obávám, že se tam dnes, že se tam ani nedostali. Lidé prohledávají opuštěné budovy, aby našli cokoliv k jídlu na spálení nebo k obchodu. Pokud do města brzy nedorazí pomoc, tak nastane katastrofa. Probůh. Bruno, zatop. To neznamená, že když jsi smutný, že nezatopíš. Tohle, když se vám kradnou, tak vylezu až sem nahoru. A odsud, tady bych nedoskočil, ale z této strany, ano. Tady bych se rozeběhl a dopadl bych na tento kůl. Tady bych se napíchl. To bych, přátelé, nedal. Když jsme začínali 22. den, že? Takže nás čeká minimálně ještě dneska. Tak kolik? Dáme to zase kolik? 22, 6, 28 až 30. No, to bude dlouhé video, že? Doufám, že na to koukáte celé, že to nešidíte. Tady se totiž neustále něco děje v téhle hře. Je na tom to krásné. Teď se teda nic neděje, to musím doznat. A já bych se nebál, nebo nebál. Bruno, kolik teda těch jídel míš, dokážeš udělat s tou zeleninou? Dvě. Problém je, že když uděláme 2, tak už potom další dodat nemůžeme. 3 vody. Pojď něco rozštípat. Já vím, že jsem říkal, že ji štípat nebudu, ale... Pojďme štípat. V 7 bychom měli mít další vodu. Takže to naštípej zatím. A snad stihneme uvařit to jídlo. Doufám, že tam budou aspoň 2 podpaly, jasně, sebrat vše, dobrá. Připrav se tady. To nepotřebujeme sníst, že jo, akutně, ale potřebujeme to tady mít na plotně, aby nám to nikdo nevzal. A i to, že to bude rozdělané. Výborně, 4. Tak jo, to je paráda. Jsem docela spokojený, jo, jako byl to průšvih, mohli jsme mít podstatně víc jídla, ale to se nedá nic dělat.
rozhodně další jídlo bude až, myslím to, z těch pastí až za 3 dny. No, tak teď už to nemusíme zase tak hrotit, ale budeme se tedy všímat teďka materiálu. Tohle nepotřebujeme se mít, nechci, na to mám tak špatný vzpomínky, že se tam... Aha, vidíte, během konfliktu se sem nedostanete. Tohle už máme probrané, tam už nepůjdeme. Hotel navštíveno. Tam se nevyznám v tom, co je volně ložené, takže... Těžko říct, a to staveniště asi bude ideální. Už tam jsou ještě ty zbraně, zásoby těch zbraní, tak bychom si mohli potenciálně i něco vyrobit a za slušné peníze to prodat. Opět klasická sestava, Roman bránit, Bruno prohledávat a Emilia bude hajat, protože je to talentovaná dívka a právnička a musí si odpočinout. 81%, ale už máme vybráno. Nevím, jestli zvládneme vybrat všechno úplně, ale bylo by to fajn, kdybychom to vyčistili. Problém bude pak, že budeme muset jít do lokací, kde to nebude úplně bezpečné. A já mám teď trošičku problém, že nevím, jestli jsi jistý. No. Tak z toho tě hned vyvedu. Jak se tam nemůžeš dostat? Ty nemáš tady žebřík? Já bych od zhora. Já už nevím, co jsme probrali a co ne. To je hruza, tuhle tu hru by měl hrát člověk v kuse, a ne jednou za týden. Jo, proč ne? Tohle všechno potřebujeme. Jo, tady je ta konzerva ještě. A Míša. Ale kde to bylo, když jsme tam měli hodit těch medvědů? To nebylo tady, ne? Hleďte, já bych si možná... jestli vám to nebude vadit... Ne, nevadí, dobře. Jestli vám to nebude vadit, tak já si to přesunu všechno sem. Přesunu si to sám, abych měl přehled, co chci a co nechci brát, protože jinak se v tom nikdy v životě nevyznám. Doufám, že to stihnu všechno, ale... Sebrat vše... Pojď to rychle proběhnout, jestli tady něco ještě, hele, tady... Sebrám prostě úplně všechno a uděláme si v tom pořád, uděláme si inventurku pěkně, tak... Uděláme si audit potom následně a... Zjistíme, k čemu tady došlo nebo nedošlo. Přátelé, došlo tady k něčemu? Já myslím, že nahoře už máme všechno, ne? Probrané. No, výroba vlastních nábojů by taky nemusela být špatná. Čerta ve mě spral, doufám, že všechno nahoře už je sebrané. Aha, tady už se mi to nevejde. Takže rychle dolů. Budu sledovat Bruna, jestli náhodou tady cestou ještě něco nemáme. Z této strany už asi ne, máme ještě dole pochopitelně nějaké věci. Je fajn, že už se nám tady nikdo neukazuje. Bylo by fajn, kdyby na to místo dopadl nějaký minometný granát, to bych se strašně posmál. My ale ještě nemůžeme vyrábět náboje, jestli se nemýlím. Půlnoc. Tak aby jsme to stihli hlavně. Utíkej. Jsi sice smutný, nemrkej na mě. Máš tam nějaké bio. Přečteme si bio, až přijdeš zpátky. Hele, těch pár prken tam asi nechám. Co je tady? Dobře. Půl jedné, musíme to hlavně stihnout. Musíme si hlavně ujasnit teda, co budeme brát a co ne. Tady, tohle je opravdu nepříjemná mapa. No. Tady velice snadno se vám může stát, že to prostě ani nestihnete vybrat vše. To dřevo, já pořád, já doplatím na to dřevo, přátelé, ale hrozně.
Já vím, že vy, kteří se tu hru už hráli, tak si říkáte, probůh, proč to děláš? Nevím, to nemohu říct. Pochopitelně mi to tady v hlavě šrotuje a přemýšlím, převaluju všechno. Někdy to je ale možná špatně, někdy možná to přímé řešení je lepší než... No, tady máme materiálu neskutečně. Ale já už skočím jenom tady dolů, tady to máme blíž. Už to tady nebudu moc dráždit. Jestli budou tři medvíce, jak je beru. Dvě dřeva. Nejdýl ve tři musím být u toho výstupu, jinak to nezvládnu. Tak tady se podíváme k těm mrtvolám. Chudák Bruno, no, nedostal vůbec cigarety, ten je úplně zoufalý. Jo, takže tady nahoře jsme nechali už jenom to dřevo, jo. Ten spodek je vybraný celý? Tady jsme byli, ještě se podívám sem. Jop. 2:10. Stihneme to ještě sem, aby jsme taky chtěli něco odníst. Nebo ne, já to kašlu. Pojď Bruno, já tě tady nechci nechat někde. Tak a teď se podíváme, co vezmeme a co ne. Konzervu, to je zase, to asi nechám, protože já se v podstatě nepotřebuju. Já si vezmu opravdu jenom ty materiály. Ale tady můžeme nechat a příště si svezem úplně všechno. Radši běž. Příště to vezmu od podlahy. A může to být vlastně hned další noc. Pátý den a Bruno se vrací se spoustou materiálu. Našel jsem pěkné věci, mrkněte, co mám. Byli jsme opět přepadeni, nebo opět. Jo, dokud máme ty náboje, tady nestalo se nic, nikdo nebyl zraněn, útočníci nic neukradli. A nikdo, to nebyla to skupina nějakých desperádů, ale byl to někdo osamocený. Takže výborně, pokračovat. Hladový, smutný, unavený, ty běž dodělat toto. Zase hladový, jsi blázen, ne? Nejsme v hotelu. Roman taky hladový. Jako máme. Máme tady prostředky. Potřebujeme jídlo, ty bys pořád jenom jedl. Teď nevím, jestli neplýtvám, ale... 10 stupňů, okamžitě zatopit. Okamžitě zatopit. Když říkám okamžitě, tak okamžitě. Žádné jídlo nebude, dokud nezatopíš. No máme nějaké matroše, takže bychom si mohli potenciálně vylepšit naše životní prostředí. Máme další jídlo. To se mi zdá, nebo to je vážně? Mi někdo už minule psal, myslím, že Sova mi psal, že to má nějaké zákonitosti, i to odchytávání té divé zvěře v uvozovkách. Ale takhle rychle jsem to nečekal. Proč ne? Jsme schopni se bránit, jsme schopni... Co jsem si udělal filtr, ale nemůžeme si tohle vylepšit? Já bych docela rád, kdybychom se dělali ty náboje, to se mi zase teď v té hlavičce mojí, se mi to tam prosmyklo. Máme akorát 40. Jako bylo by to fajn, stojí nás to hodně peněz, v uvozovkách peněz. Ale kdybychom teda,
Já neustále tvrdím, že nebudu nic štípat a už jsem rozštípal v podstatě všechno. Bude ze židle pět, tu si můžeme když tak vyrobit potom dodatečně. Nebo tu skříň mám rozbít a ji rozbiju. Jako v tuhle chvíli se mi zdá, jídlo máme teoreticky, absolutely delicious, že pochopitelně, ale máme tady ještě dvě skříně potenciálně. Takže pojď to doštípat, ježišmarja, já kdybych se poslouchal zpětně, tak bych se zbláznil sám ze sebe. Tuhle hru já opravdu doporučuji, přátelé, já ji doporučuji, protože u téhle hry se nebudete nudit ani chviličku. Ani chviličku. Vidíte se, jak to Emilia, právnička, perspektivní právnička, mladá perspektivní, jak to dokáže doštípat. Já si přijdu jak zločinec, sebrat vše a pojďme si vylepšit ten stůl. Je to myslím poslední způsob, jak vylepšit tyto stoly. 13 stupňů, ještě potřebuji ten podpal, ale nevím, jestli mi na to něco zbyde. Když tak rozšípu rádio, nebo rozšípu dveře. Proč to může rozšípat dveře? Tohle bude šmakózní. Dneska nám nikdo nepřijde, předpokládám. Včera s tou zeleninou mě totálně dostali, to mě úplně odbourali. Jestli to můžu říct lidově. Pojď ty, pojď udělat vodičku. By pro nás mohla být překážkou zima. Náročná, krutá, zlá zima. To asi myslím, že ti je lépe. Roman, ten bude udělat něco. Počkej, teď mi nepotřebujeme dělat na podpal. Teď jsme štípali skříň, tak tam přitop. Tak. A my potřebujeme všechno, co jsme nechali, pochopitelně. Teď třeba zrovna. Zrovna na té stavbě a tudíž se tam dneska co? Tudíž se tam dneska noci vrátíme. Takže přátelé, neodcházejte od svých monitorů, dnes se ještě vrátíme na staveniště. Jestli někdo odejde, tak ho kousnu. Ty, já vůbec nevím, jestli mám tohleto řešit. Romane, ještě. Vypadá to, že nám trošičku přituhlo. Takže no, nabijeme konzervu. Jedině, kdyby mě řezali ruku, tak bych tam dal konzervu. Teď máme tolik jídla, že mi stalo špatně. Možná, že bych se tady nechutně přežral. Tak výborně, možná ještě jednu pastičku a už se nemusíme o jídlo vůbec starat. Plus 18 stupňů, naprosto perfektní a standardní. Tady nic dělat nemůžem, tady už určitě taky ne, protože ty všechny materiály jsme potřebili tady, na tohle ten stůl. Tady teď vypadá velice nebezpečně, tady vidíte, tady máme razidlo na patrony. Na náboje. Ne, zcela správně. Budeme ještě potřebovat výhřevnou lampu a máme 6 součástek, takže to nás nemůže překvapit. A počkejte, já jsem chtěl ty kamínka taky vylepšit. A k tomu teď máme asi hodně daleko. K tomu máme sice... Jež my nemáme tyhle ty díly. No, protože jsme teď potřebili taktéž. Takže na to se taky budeme soustředit. To by nám teď mohlo docela vytrhnout trn z paty. A možná, že to mělo být dříve, než tento vehikl. Já jsem se to nespomněl. Nespomněl jsem si na to. Ne, abyste mě psali, že jsem hlupák, že jsem si to měl dělat dřív. Ne hlupák, ale zapomnětlivý. V tom asi nebude moc velký rozdíl. Ty tam už nechoď. Máme vodu? Nemáme. Ty ta voda je strašně málo, ten filtr. Ukončit den. Takže prohledávat. Doufám, že přijde Franko. Vránit a spát v posteli a jdeme na staveniště. Tam to dobereme. A pak už bohužel nám schází a zbývají jenom samé nepříjemné lokace. Co bych jsem dělal ten port? Nějaká střelba se tam ozývá. 87, to jsme toho moc neodnesli. Takže prohledávat, připravit a jedem. Dobrá. Takže vypadá to, že příští noc, pokud ovšem tady ještě nebude dostatek materiálu, vyrazíme
do nějaké nepříjemné lokace. Což pochopitelně s radost nemám, to přináší potenciální nebezpečí. Nevýjíma je smrt. A vypadá to, že Bruno, poslední ze svaté trojice, tam bude muset vykročit, protože Roman pochopitelně chrání své kolegy. Ale je tam nutný a mohl bych tam, ale proč já to nepošlu Emily? Já to pošlu by tam Emily. Co je mě do té andělské mrchy? Jen ať tam jde, pěkně. Teď jsem si uvědomil, že já jsem šel pro součástky. Ale já už tady žádné v podstatě nemám. Já jsem minule odnesl téměř všechno, ale tady něco ještě třeba bude. Plný sud součástek, tak by to mělo být. Ne, to je plný sud dřeva, jak říkali mi odborníci. Já doufám, že tady máme všechno. Všechno projité. Tady jenom schovávačka, tady taky můžu nahoru ještě. Já doufám, že jsem tady nic zapomněl. Ne, tady máme všechno. Tak jo, tak jdeme dolů. Tím pádem by tato lokace měla být vyčištěná. Sakum prask. Tady někde bylo to dřevo, jestli se nemýlím. Tady vlevo. Nebo jsem ho taky sebral. Ty, můj paměťový kocient je podstatně horší než kocient Jary Cinemana, koukám. Koukám na to jako blázen. Já mám pocit, tady to dřevo ještě někde bylo, ale není kašlu. Pojďme ještě dolů a tam dole už máme taky všechno úplně. Takže už budeme brát jenom z toho, co máme tady venku. V tom úložišti. Jo, tady už si cení, dobře, takže bereme, co tady je. Co je pro nás v tuhle chvíli důležité. Pochopitelně to může být i to dřevo, protože pokud máme vylepšená ta kamna, tak pochopitelně musíme počítat s tím, že budeme potřebovat více toho dřeva. Na topení, ale pokud by tady byly nějaké součástky, nezlobil bych se. 8. Tohle zbraňovky bychom mohli taky. Když už jsme tady, tak si vezmu toto. Mohli bychom si udělat nějaké ty náboje. Konzervu tady ještě nechám. No, poměrně slušný balíček. Tak jo, máme tady ještě dřevo. Konzervu, kdyby nejhůř. To je fajn. Tak, mám tady něco na zavlažení hrdla. Začínám mít nechutně suché hrdlo. Lahodné podmáslí. Výborně, v noci byl klid. Jsi šikovný chlapec. Oni jsou se všichni hladoví. To je neskutečné, jak ten hlad je sebe všeobjímající. Ty okamžitě. Máme ještě filtr jeden. Zjistíme hned. Ty vole. Řekl jsem okamžitě, ale že se tady budeš procházet jak lampion. Další maso. Hlejte, já tomu nějak přestávám rozumět. Já se na to musím podívat na wiki. No, nemám nějaké noční mory? Nebo jsem to nesebral? Určitě jsem to sebral. Probůh, co se tady děje? Nějaké myší období. Tak, vodičku. Tady nám nikdo nepřichází. Oni by mi to ostatně řekli. Aspoň doufám. Ty si běž lehnout, Romane.
No ty zase budeš makat. Jako černá. Některé vžité pojmy jsou k smíchu. Lidé prohledávají. Hraje muzika. No už jsme četli. Cigarety a tabák se používají v městě Porogen jako měna. Rychle dochází o zásoba. To nás opět asi mine, protože já tady snad žádný tabák ani nemám. Pokud bych chtěl cigarety, tak už tady rozhodně nemám, že mám dva kuřáky. Hra je klasická. Jo, jo, jo. A tady ještě něco. Bude mnohem chladněji, to už jsme četli. Výborně, takže rádio máme za sebou. To pečí máme ještě dneska, voda se nám dělá, pak uděláme asi nějaké jídlo. Možná bychom mohli udělat takhle, náboje udělat můžeme. Kolik? 4. To je fajn, kolik máme? 7. To by bylo úplně luxusní mít 11 nábojů. To je minimálně na 4 dny. Ještě se nám nepoškozuje zbraň. Máme 13 dřeva na podpal. Máme postel, židli, nechcem. Takže jo, takže vylobíme. Vylobíme náboje. A to bude asi úkol dne. Tohle všechno máme. Paráda, takže jsme soběstační, co se týče nábojů, což nám bralo dost potenciál při tom barteru. A máme tady dokud, my máme ještě do jídla vlastně, tak se klidně můžeš jít najíst, myško. Vzhledem tomu, že máme poměrně dost jídla, tak já bych ještě možná jednou vlítnul do té, na to staveniště. Co tam tak cukáš? Já ti nevím do obliče. No. Vypadá zajímavě. Tady teda, to máme neskutečně moc jídla. To je neskutečné, máme spoustu léků. Teď jen abych něco nezakřikl. Holka, by se teda najíst. A je tady Franco. Co to znamená? To může potenciálně znamenat, že bychom si mohli povýšit toto. Zatím nejsi tam do belha, tak... Ty si běž najíst. Na Romana se vykašlem. Já, to ale nedáme dohromady. 24, 16. No my stejně nemůžeme být nastavení. Pokud chceme vylepšená kamna, tak nastaveniští rozhodně nemůžeme. Nebo travuj. Běž se najíst. Vodu bychom si mohli koupit a udělat další jídla. Máš vodu, máš 12 vody. Máme něco na prodej? Máme. No, nemáme. Jedny léky bychom si mohli dovolit. Kolik se to dostaneme? A tu pušku by se zbláznil, to by mě prosil na koleno. My tady máme ty antibiotika ještě jednou, ne? Teď co bychom mu je dali? Počkej, Tyhle bych o to nepřišel ještě, takže to udělám takhle. Pojď to ještě jednou zjistit, holka, co tady potřebujeme. Že bychom třeba potenciálně to nakoupili. 4 díly a 16 součástek. A jsme za vodou. Ale ne, ty sem nechoď. Jsi sice dobrý kuchář, ale ty ho neokecáš. Tady Emilia si rozepne trošku bluzičku a... jsem to zapomněl. 4. To asi nepřeplatím.
Ale je to štědré. Fajn. Wow. Budu toho litovat. Nepište mi to, vím o tom. Nebudu mít nic na podpál. Jasně, a budu potřebovat kolik? 1, 2... Ty, to by vyšlo na 4. Počka, takže Romane, pojď. Kolik je? 2,20. A je, pal knížky. Jezuita, pojď. Jo, prdla i z knížky. Začíná být zima. Plus 14, to je klasika. Vůbec se na tím nezamýšlej. Jo, ona to vlastně netopí, že? Teoreticky, prakticky. Prakticky spíš než teoreticky, ale i teoreticky. Krásné, když se nám to pěkně snoubí, teorie s praxí. Tak je nafrněnej. Jsme ho pěkně ošedili. No, kdybychom měli tabák, máme nějaký... Já jsem se někdo podíval, jestli máme nějaký tabák, že bych mu prodal tady divočákový tabák. Tak a maximum jídla. A per to tam. 6 jídla, které nám nikdo nevezme. Nikdo nám ho nevezme. Já z toho mám takovou radost. Pojď se podívat, Romane. Ty jsi hladový, tak se potenciálně najíš. To jsou bylinky. Já jsem viděl, že tam je něco střapatého, ale to jsou bylinky. Cigarety rozhodně nemám, protože to by mi vykouřili. Já té moc věcí nemám. To nemohu říct. Už nemáme co prodat. Nám boje prodat nebudu, jako mohl bych, ale nic zvláštního to není, takže nezájem. Hele, díky, čau. Proč tam zase jí nakliknutou? To je plus 7. V baráku, jo, to, na to pozor. Pozor na to. To už vypadá, že ta zima už je poměrně pokročilá, že? A jako ještě nechumelí, takže zase tak pokročila vlastně není. No kvůli místu možná lepší to dřevo koupit, ale a už nemáme za co. Nebo to pivo. A nevím kolik, jaký je rozdíl v ceně mezi jednotlivým dřevem a topivem. Měla by být ta cena stejná, ale teoreticky. Teoreticky stejná. Ten je jenom smutný, ten je hladový, ta je jenom veselá. A Roman to vydrží a zítra si když tak dá dvě porce. Plus 14, ale to vím, že bylo málo, že nám tady nemocněli kluci a holky. Takže hele, máme vylepšená kamna, takže jde to dobře, přátelé. Máme vylepšený stůl už na max. S tímhle už, takže počkat, co si teda můžeme všechno vyrobit, když jsme takhle na max? Neprůstřelnou vestu, kelvarovou vestu. Jsme žádnou ještě nenašli nikde. Pistoli, útočnou pušku. To jsme taky ještě nenašli, nebo jsme ji prodali, možná jsem ji prodal. Jo, já jsem ji asi prodal. A je vše konec dne. Otázka, kam jít teď? Potřebujem materiály, nepotřebujem jídlo vůbec. Léky? Tam by to mohl být problém, ale hele, 90% probráno. 71, ale to je díky tomu, že tam mají ty divočáci to, ty věci u sebe. A já možná nechám teda Bruna vyhajat a pošlu tam děvčicu. Ty budeš bránit standardně a děvčica půjde prohledávat. Prodávat co nemáme. 95%, tady to je konec, jedině, že bych tam šel vyvraždit. Ona by teoreticky měla vydržet něco, nějaké to překročení práva. Tohle mě moc, no hodně díly, to jsme vlastně vykompenzovali, takže to už nepotřebujeme. Vlastně víceméně bychom, no možná na ty zbraně, na ty zbroje by se potřebovali nějaké díly. Se mít nechci, tomu se chci vyhnout.
V tom hotelu jsme to ještě nevybrali všechno. Centrální náměstí, nemáme co prodávat. A sem se nedostanu, takže jo, takže jdeme do hotelu. Tam nic z tohle nepotřebujeme, pokud bych chtěl riskovat a vypáčit nahoře, ten nechci. Vyberu, co je, a pak uvidíme, co bude dál. Tak jo, tak děvčica půjde dneska večer na vycházku. Plížit se víceméně nemusíš. Tady jsou přátelští lidé v uvozovkách. Pokud nešáhneš na něco... se možná mohli vyzkoušet... a zkusit si tady něco ukrást, ona by to měla zvládnout. No, jako žádný zázrak to není. Otázka je, jestli ta hra pozná, nebo ti lidé, co tady žijí, že byli oloupeni. A kým? No, teď si vezmu tabák. A ten by tady mohl potenciálně i prodat. Hned na místě. Jo, jdu. Necháš mě projít takhle? Jo, nechá. Já pořád od toho kostela, což považuji úplně za nepochopitelný pořád, že mě tak... že mě tam tak sejmuli. Vidíte, já jsem tady mohl vzít ten tabák už předtím, když jsem věděl, že je líp ceněný. Ale já jsem tak zaujmutý tím, co potřebuju akutně, že... No, tady jej. A hned mu ho prodám, ten tabák. Hele, tady jsem našel tabák, ne, to tady za rohem, cože... My jsme na to mohli koupit něco zajímavého. Třeby. Teď jak tady vidím, že spí a tady jsou ty věci, tak se mi úplně... udělalo z toho dobře. Ale ne, to je asi neokradem. Já bych to strašně rád vybral... co pleto. Tady jsme byli nahoře. To nejsem si jist. Mám plný inventář. Co to je tohle za graffiti, no. Dokážu to představit, co to znamená, jo. Tady jsem byl, akorát jsem tady nic nenašel. Tady možná. Jej, tady tabáku, až je mi z toho úzko. Tohle potřebujeme. Kafe, máš smůlu, holka. Cigarety si nechám. Knížky, toto. Potřebujeme vůbec toto ještě? Potřebujeme ještě tu lampičku a tím by to asi skončilo? Nevěřím tomu. Takže teda už v podstatě nic nezbyde, je to tak? Já se tam vlastně ještě můžu vrátit, pojď prodat ten tabák, no vlastně já za to něco dostanu. Možná to nedostanu nic, možná se mi vysměju, řeknu, to je ten tabák, co jsem si nechal, dolej to sem. Tak, teď je možný, že to začne střílet. Takže řekne, jak to, že tady v tom prvním patře není moje rajčátko schnilé. Řeknu, ježišmane, tvoje rajčátko, kde jsem, co jsem s ním provedl. Aha, tady nic není už. Dobře, tady taky myslím nic nebylo, takže jdem... Nebo bylo? Nebylo? Bylo, nebylo. V malé chaloupce žila malá Emílie. A řekla si... To je zamčené? Zandej to. A řekla si, uvařím jídlo mému kamarádovi Brunovi a kamarádovi Romanovi. To se budou divit. Dám jim tam trochu rulíku, aby jim to chutnalo. To se všichni... tak asi jsme tu vlnu minuli už. No, bylo by divný, kdybych mu to mohl prodat tady vysoce nad cenou.
Zelenina, jasně, to si nemohl mít předtím. To si všichni pochutnali. Roman si ještě přidal. Ráno se Emílie divila, že je v celém domě sama. Jaké ponaučení z toho plyne? Když chcete být sami, dávejte lidem do jídla rulík. Kriste, pane, to si dělám srandu, ne, aby to někdo zkoušel. Vypadá to, že díky tomu, že jsme obchodovali poprvé s ním, tak získal více zboží. Nebo má k dispozici více zboží. Je to možné. Ciorba. Doufám, že je zastavený čas, když se tady potuluju v inventáři. No, tak my nemáme nic, co bychom mu mohli nabídnout. Předpokládám, že udělat krok dopředu znamená smrt. Takže asi můžeme vyrazit. Já jsem takhle s tím relativně spokojený, kromě teda toho, že asi nepotřebuji už ten tabák, ale když tak uděláme Brunovi radost. No, že by to byla úspěšná výprava, to se říci nedá, ale vůbec se mi nechce do těch lokací, kde nás čeká potenciální nebezpečí, že? A vyzbrojit někoho, aby zůstal náš hrad bez ochrany, to se mi zrovna nechce. Každý večer by si přál to dones, no tak jo, Roman se nesvítí ve své kůži, a to je asi proto, že jsme prodali ty léky, že? No je tady taky plus 10 jenom. A to je trest za to, že jsem si vylepšil ty kamna, nebo co je to za trest? Tady máme jedny prášky, ale já myslím, že se z toho dostaneš, Romane. No já si myslím, že ono si to bere, ty kamna si berou do té doby, dokud nedosáhneme té ideální teploty. A nebo to tak dlouho odebírá, takže kdybych jich tam měl 10 těch otopů, takže by to pořád odebíral a bylo by veselo z toho. Běž si hajnout, kdyby jsi něco snědl rád, tak si dej, Roman si dá taky. Já nevím, jestli mám dát Brunovi už k jídlu. Roman ten už neměl nic k jídlu 2 dny a je ready. Tak aby jsme neplýtvali, ale Bruno počkej si. Když tak si dáš zítra. On je jenom smutný, ty seš nastydlý teda a unavený. Jak si běž lehnout? Můžeš proležet celý den, jestli chceš. A ty naše věci asi nic moc, viď? Brunovi asi udělá radost, když si udělá cigára. Ale můžeš si udělat cigára, když nám tu zahrádku? Ne, počkej, zahrádku nepotřebuji na cigára, ne? Nebo? Co potřebuji na cigára? Jo, ten blinkářský stůl určitě. Že my si cigára neuděláme a my jsme nějaké donesli, nebo jsme donesli jenom ten tabák? Ten... Ne, tady jsou dvě balené cigarety. Tak Bruno, zakurs si klidně, ale nechci to vidět. My v podstatě, co potřebujeme? Vodu máme 10 vody. Vodu máme 10, ale já přesto bych rád jednu udělal. Ještě se podívám tady, abych to nepodcenil. Nůž, lopata, náboje neuděláme, protože na to nemáme střelný prach. Takže tady. Takže přátelé moji drazí, dáme si filtřínek. Franko nepřijde, může se stát nějaká náhodná událost. Ale myslím si, že se to stává pouze dopoledne, nemýlím-li se. Už to říkám asi po 10, ale rád to opakuji. Potenciálně se k nám nikdo nedostane, takže proč si nedělat nějaké zásoby. Tak, ale další noc bude krutá, protože už musíme do míst, která bych rozhodně nenazval, že jsou bezpečná. Já bych se nebál nazvat ta místa nebezpečnými. Říct, že Bruno má zkušenosti a má potenciál se vrátit zdravý a živý z těch míst, to nemůžeme, takže pošleme opět moji oblíbenou Emílii, protože přijít o dobrého kuchaře a o bojovníce, to je něco, co nechcete. Já teda opravdu tady nemůžu už nic dělat, můžu ještě rozštípat skříň, to bych mohl, protože kolik mám toho otopu? Žádný už. Tak pojď rozštípat skříň. Ona bude ještě možná krutá zima, ona.
to neměl podceňovat, ale já teď už jsem takový optimista, že si myslím, že nás jen tak nikdo neokrade. To období té zvýšené kriminality máme v vozovkách za sebou, nebo doufám, že ho máme za sebou. No to ubývá kvapem upřímně. A nevím, jestli to můžu takhle futrovat, jestli se tím nepoškozuju. Jo, jeho to furt trápí. Hro, to je sice fajn, proč ona to říkala? Ono je sice fajn, na to by já jsem se nepodíval. Ha, vidíte, máme tady ubrona jeho příběh. Byl jsem na restauraci, sledoval jsem, že... Jo, kuchař, že? Slavný kuchař. Sledoval jsem mecenáše debatující na těch večeří. A nijak jsem nevnímal zprávy v televizi, které ukazovaly záběry těžkých bojů. Když mě to docvaklo, ukazovali náměstí Pogorenu, mé město, tam, kde žila má kamarádka. Nevím, v co jsem doufal, ale vyrazil jsem ze dveří a běžel na zastávku. To jsem dělal správně, Bruno. Ty jsi mluvíš takový ten chladný přístup, s přístupem charismatického a hodného člověka, který se vypraví za svou kamarádku, abych se ani vy se teď podíváte určitě na to, jak budu pokračovat dál. Ne, abych se pochopitelně nikoho nevykašlal, naopak, abych letěl jak zvíře. Mě teďka už teda láká, já už teď jsem v takové pozici, že bych se jako rád vybral něco sám. Mě láká tenhle ten stůl. To není nic drahého, co si budem povídat. Ale potom na jeho rozšíření bude, myslím, potřebovat toto. No počkejte. No blinková zahrada. Jo. Ta je drahá blinková zahrada. A ještě bychom ji museli vylepšit, aby jsme získávali zeleninu z naší zahrádky. A je to poměrně dlouhodobý proces, protože já myslím si, že nemám ani jedno to hnojivo. Jo, protože tohle není inventář. Takhle to rajče schněle, mám 3. Ale když je potřebuju, tak to je problém ho dostat. Časově. Získáte ho na té zahrádce, ale zabrává místo, takže pěstujete blablabla. Jestli to dobře pamatuji. Snad říkám nějaké nesmysly. A tohle mě láká. Takže to léčení pochopitelně by se potřebovali, ale tady nekvalitní cigarety, to mě nezajímá, ale byly na léky a obvazy by se mohly dělat. Ale zase to potřeba materiály, pochopitelně. Tady by se potřebovali pochopitelně vodu. Vypěstal blinky a pod teprve zeleninu. A blinky my máme. My jsme teoreticky mohli pár těch léků udělat. My máme 3 jenom, já to nezbírám totiž vůbec. Taky možná chyba. A proč si nedáš cigaretu? Já jsem vynonesl. Neříkej, že se vy... Jsou tady. Tak si dej. Můžeš si tady sednout. Pojď, vybal to na mě. Já to nerád vidím, ale... Diváci už se na to zvyklo, že furt hudruju kvůli kouření, ale... No, a co? Nebo ty bys chtěl kvalitní cigarety, nebo já nevím, co bys chtěl. Jakože bych ti dones Havano, poběžím z Pogoronu někam pro Havano. Myslíš, že bych to udělal pro tebe? Neudělal, to ti říkám na rovinu. Ne, on si ho nedá, podívejte se na něj. On je prostě smutný, je hladový. A nedá si to cigáro. Má ho tam. Bruníku. Nemrkej na mě. Já to vidím tady dole, jak na mě mrkáš. Dej si to cigáro. Balené cigarety. Z dubového listí. Když ti nevoní dub, tak mi můžeš víc co. Slyšela jsi, co armáda dělala v Gravi? To se ptáš mě. Připadám ti jako holka. Jako žena? Holka ne, žena. Co ještě můžeme rozštípat? Už nic. No, to bylo furt keců. No, můžeme tohle ty dvě skříně, vím o tom. A ty bych musel vyprázdnit. A možná by se mohli, počkej, my tam máme ty blinky přece. Pojďme to tam vyprázdnit. Já věřím tomu, já tomu budu věřit, že prostě to přepadení, pokud tady bude román, pokud tady bude puška a budou tady náboje, že nám to přepadení prostě nehrozí. Nebo hrozí, ale my jsme schopni mu odolávat. Přátelé, co na to říci? Tady máme věcí. Přátelé, tady je věcí. Doběhneš to?
Ale on si ty cigara nevezme. To ti mám narvat do huby, nebo... Nebo milost pánovi zapálit ještě, popelníček doníst. Prdlajs. Máš utrum, nemám tě rád. Jseš... Fouňa, ne ňouma, fouňa. Pojď, stihneš to. Není tady zima, to je dobře. Teď o to přijdu určitě, já to přijdu. No, rozhodně, co tady je potřeba říci? Nejsme na to moc dobře, protože jakýkoliv... Se mít nechci. Tady je nebezpečí, doslova nebezpečí. Tady taky nebezpečí, sice já tam myslím skladiště, ty. Tady není žádné nebezpečí. Tady píšem, že vojenská území v blízkých horách dělají nebezpečné místo. Proč už tam dávno nejsem? On je nastydlý a máš smůlu, musíš bránit. Proč já tam dávno už nešel? A nevím, jestli se nám vzít ten šperhák, ale nejdřív tam prohlídneme. Myslíš, že tam bylo nějaké nebezpečí? Aby mi ji neznásilnili? Emílie! Máš nějaké ochranné prostředky? Třeba kelvarovou vestu. Holka jedna. No, já bych na to moc nespolíhal. Slovo zdá se mi prázdný a to člověka, který tam nikdy nebyl, se mi nezdá dost průkazné. Zpevněné dveře a čerstvé stopy, pozor, čerstvé stopy, svědčí o tom, že si tuto budovu vybral nějací lidé za své účel... Za své útočiště, probuh, nauč se číst, než se dopadla bomba, spíš mluvit, než číst. Číst umím, ale víte, já toho přečet lidi, já přečet stovky knížek. Jak jsem to zvládal vůbec? Nechodil jsem hrát fotbal. Oj, pána myši. Jo, jo, to je zatraceno z druhé strany. A my tam tu pilku máme, proč jsem si ji nevzal, tak nemohl jsem to tušit. Tohle se mi líbí, proč ne? Jako teď už úplně nemusíme chvátat, máme jídlo. Máme čím topit, pokud nebudeme mít čím topit, tak můžeme udělat výpravu pouze pro dřevo. Třeba do takové lokace, hele, jednu rozštípáme, druhou rozštípáme. Tady můžeme štípat jak o život. A tam vlítnu. A i nahoře se mi to nelíbí, ale by mohla být myš. Pohybuje se, co to bylo? Aha, tak to jsem ještě nezažil. Že by místo vybrání ta postava sedla. Ale se mi moc nelíbí, když ten náboj pochopitelně. Zbraňové, tohle to ne, tohle se mi nelíbí, ale... Tohle už... Jo, ještě jsem si vzal to páčidlo. Tohle už není kompaktní. To není něco, co bych chtěl donést domů. Tady by mohly být ty kovové součástky. Půlnoc. Pff, to si děláte srandu. Za to nejsou ty díly, co jsem očekával. Tady by mohlo být nebezpečno. Nedostanem tady ťavku? Já nechci být kverulant, ale vůbec se mi to tady nelíbí. Aby to nebyl pan střelovač, jako tam psal malící písek.
Jen jsem to dořekl, že? A dostali jsme jednu. To není fajn. Já jsem si toho totiž vůbec z první chvíli nevšiml. Že do mě někdo pálí. Mám sluchátka jen tak na lehoučko. No rozhodně už tady jít nemusíme, tak to je... Ajajajajaj, raněná, lehce raněná. Nejsou asi cigarety. Proklaté. Ale. Tady je spoustu věcí, které bych mohl velice dobře prodat, zvlášť pokud bych je uvedl do stavu činného a čtrpného. Počkej, jsme ještě nebyli tady nahoře, ale... teď nevím, co mám dělat ti. Počkej, tam se nedostaneš, ne? No tak proč tam lezeš? Neříkejte mi, že musím venkem. Tady jsme nebyli ještě, ne? Jo, jasně. No my se rozhodně půjdeme, ale... Teď je otázka, co vzít s sebou. To, že je raněná, to mi radost nedělá, ale... tady jeden náboj, ale budiš, můžeme si 4 vyrobit. Čepečka, tady ještě něco máme. Jo, mám potřebujeme tu pilku. Neodeslaný dopis. Drahá matko, všichni jsme ve velkém stresu, ale zdá se, že Robert se s tím už nemůže vypořádat. Jeho mysl je pod tím tlakem láme, začíná být agresivní. Dnes byl hodně hrubý k Tatáně, jenom protože vypila o sklenici vody více, než byl její příděl. Obávám se, že její válka může změnit ještě více. Nejsem si jistá, zase na něj ještě můžeme spolehnout. Pokusíme se opustit město, už jsem začala s přípravami s láskou Nadia. No tyhle ty stavy, kdy není nic k jídlu, zvláště třeba při druhé stavalce při obléhání měst, vedli k rozpadu celých rodin. Tam opravdu docházelo schizofrenii, kdy ta drahá polovička obviňovala ostatní, že si vzali odrobeč, kousíček víc chleba víc. Brali dětem jídlo, no prostě neskutečně. Já jsem četl několik zajímavých knížek a pojednání o tomhle a vůbec nic, na co by člověk jako takový, jako bytost měl být hrdý a pyšný. Neskutečná zvěrstva se děli. Nám, že tady mám jenom jeden ten díl a já si ho tady nechám. Protože to si radši vezmu ten náboj. A nevím, kdy byl ten druhý. A potřebuji taky jít, takže tady to rychle odsaknu. No, takže nakonec jsme tady určitou přítomnost měli. Vypadá to, že to byl teda vojenský odstřelovač někde v horách. A nevím, kdy přijde Franco. Že bychom ho mile překvapili s nějakou takovouhle zbraní. A nebo vůbec bychom si mohli brát zbraň už třeba i ven. Když tady nechám... toto. Vezmu si toto. A radši už poběžím k východu, jak se stane co? Prdlejst. Příště půjdu sem. Pokud mi to hra umožní, tak půjdu sem. A s pilkou, teda z vesela. Emilia se vrátila domů a má spoustu věcí a já doufám, že se nic špatného nestalo. Ajajaj, velmi se ochlazuje. Tak to je přesně ono. Teď už bude problém získávat vodu. Tady začíná být asi hodně tuho. Já myslel, že nám všechno ukradli. někdo se nás pokusil okrást, opravdu to mysleli vážně, ale podařilo se nám je odrázit. Díky bohu, že jsme dobře ozbrojení, nikdo nebyl zraněn.
bohužel kromě Emily, že? A dva náboje jsme vystřelili a všechno máme pochopitelně tam, kde to bylo předtím. Lehce zraněná, tak se pojď obvázat. Zaslouží si to. Dělá si obrovský kus práce. Běž se najíst, protože myslím si, že už druhý den nemáš nic k jídlu. Bruno nemá druhý den něco k jídlu, mohli by se to docela sledovat, protože se to vyplatí. A Bruno je hladový, tak si pojď vzít. Ty jsi nastydlý stále a unavený, tak si běž lehnout. Ty ještě... Ne, běž si lehnout. Bruno rychle zatopí ještě, pojď. Je tam dost paliva, jo? Tak se to bude 6 paliva. Instantně, takže... docela mazec, co? Máme ty dvě skříně, co můžeme rozbít? Je to tak? Oh, jenom jednu, tahle je kovová. Ajajajajaj. Ty si buď smutný... Den Bruno... Bruno, nebuď stále smutný, nebo budu plakat. Tak jak vidíte, 5 zeleniny je pryč a já si půjdu do té zahrádky, ale... To bude stát spoustu materiálu, než... Jí vylepšíme na to, aby jsme mohli dělat uzaninu. Jasně, kabanos a tak dále. Polský, točený. Pochopitelně, aby jsme mohli dělat. Tohle to už nebudu teda používat a budu používat masličko, aby se mohli dělat zeleninu. Já myslím, že někdo střelil. My teď máme co prodat. Počkej, Franku, já si nejdřív si rozmyslím, jestli chci tu pistoli nebo ne. A jestli jsme vůbec schopní nějakým způsobem zprovoznit. To zjistím tady, že? Plus 17 stupňů, sice ten barák vypadá, jak kdyby byl promrzlý na kost, ale... Ale 17 stupníčků to je. Krásně, hleďte, máme hodně těch součástek. Takže vytvoříme jednu zbraň, jednu pistoli, kterou si potenciálně můžeme brát s sebou. Těch nebezpečných lokací tady je víc než dost a já ji teda prát nebudu. Ale potřeboval bych docela teda, když máme poslední skříň, kolik máme dřeva? 14, to by se dalo ještě jakž tak ustát. Ale mohli bychom si tedy dělat třeba tu zahrádku. Ještě můžeš Bruno něco... Přijde zbytečné, to zase budeme zbytečně materiál vyhazovat. Počkej, podíváme se, kolik nám chybí do zahrádky. Já si nejsem moc jistý, jestli to tak úplně chci. Takže dřeva je málo. Ten blinkářský stůl je nám víceméně k ničemu, jako léky jo, léky super, ale... Ale no, hele, rozhodně budeme potřebovat díly. Co ty dveře? Já nevím, jestli ty dveře chceme. Vlastně nemám dobré zkušenosti úplně. Víš, je pravda, že teď jak jsme zabednili ten dům, tak ten počet těch přepadení se neskutečně zmírnil, ale... Otázka je, co s tím trošičku tak nějak zacloumalo. Jo, tohle nechceš. Zajímavé, sekeru bys chtěl, to já bych ji chtěl taky. Ty nemáme co prodávat, ale... Já hlavně alkohol jsem už pěkně dlouho neudělal. Jsme schopni udělat alkohol teďka v rychlosti? Aby aspoň něco jsme mohli prodat. A my už dáme zase o to. To asi nestihneme. Ale zkusit to můžeme, že? 4 hodiny. Jo, to stihneme. Takže jeden alkohol můžeme prodat. Pistoli rozhodně prodat nechci. Co tam ještě bylo? A tam byla ještě jedna puška vlastně. Takže bychom prodali pistoli a... Jajajajajaja. A vyrazili s puškou potom následně. Tak hele, pojď. Co mi za ní dáš, za pistoli?
zajímavé vyměníš. On to považuje za něco fuj, ošklivá. Sekeru vyrobíme za co? Nebo za co? Co k tomu potřebujeme? Mě totiž stále zajímalo, jestli jsme schopni vůbec tu sekeru vykompenzovat tím materiálem. Takže hele, sekera. 5 zbraňových součástek a 5 dřeva, jo? Tak schválně, jestli je má. Vím, že o tomto vyloženě není, ale... Jo, to je jako špatně, no. To je... to je špatně, no. No tady má alkohol sebou, to znamená, že pro něj to nebude nic... nic atraktivního, předpokládám. A cigarety jsou pryč, že by někdo vykouřil, to jsem tady nebyl. Ani omylem. Zatím nic, Zochu. Počkej, až se nám dodělá alkohol. Počkej, stají v zimě, počkej. Jo, zavřený jsou dveře. Zavřené jsou dveře, dobře. Slovo se je důležitý, přátelé. Jo, já nemám podpal. Já nevím, ani co budu kupovat. Já to ani moc nekoupím, se přiznám. Pojď rozštípat aspoň tu židli. No taky by se strašně veselé mohlo stát, že nám ta sekera jaksi zemře. Že ta její trvanlivost přijde v ní več, bude promarněna, bude zničena, sekera se ztratí kdesi v dýmu a v kouři. Jo, to je maximum. Ještě jsme to vylepšili. Na poslední chvíli, to je potřeba zdůraznit. Máme potenciálně 6 jídla. A s tím, že se nám další dělá. Máme tady sice zraněnou Emílii. Pilku. Máme pilku? Nemáme. Vyrobit. To je to, co potřebujeme 100%. I kdyby na chleba nebylo. Nebo na maso. Oni mají maso. Proč mají třeba chleba? Nevěřím tomu, že by během té války prostě jen tak do sebe futrovali maso. Hlava, ne hlava. Co jsem tam nechal? Ten... to páčidlo, že? Jo. Tak, vezmu si alkohol a jdeme na něj. Tady je potřeba ukázat, že mi tady už vodu... nevyrobíme, protože zamrzla a musíme rozpustit sněhu z té hromady venku. My zatím vodu máme, ale budeme muset jít ven, což třeba Roman na stydlí by zrovna neměl konkrétně. A nazbíráme sníh a uvaříme ji. A někdo mi psal v komentáři, že i k tomu je potřeba filtr. A problém je, že dokud tady máme ty 3 jídla, tak neuvaříme ani ně. Jo, tak to bylo ono, proč jsem si říkal, že nemůžeme nic jiného dělat na, tom, na té plotně. A říkal jsem si, teď my tam stejně chceme jenom vařit jídlo, tak co bychom tam jiného dělali, ale není to, jak vidíte, pravda. Musíme tam uvařit vodu. Já nevím, chci ty materiály, nebo chci prostě jenom toto. Já nechci nic přihazovat. Náboje. No, to možná i platí ty náboje. Mu je prodat. Ach, takhle třeba jen tak na zkoušku. A běž pryč, já už nic nechci. Vrať se ke svým lidem.
Ale Vruno, když je takhle smutný, tak by mohl trošku toho sněhu aspoň nakutat. Půl hodiny. Hodinu. Doufám, že nenastydne. Tady si můžete postavit sněhuláka. Když budete mít nějakého dětského strávníka, dětského svěřence, tak si s ním můžete postavit huhulála. Ty budeš prohledávat. Ty budeš spát. Ty budeš bránit Romanem. Není to nějaké přehozené? Nebyla ona dole předtím? Zvláštní. To jsem si nikdy nevšiml. Asi se to děje pokaždé, že se to prohodí. A takže jdeme do toho starého města stále. Průzkumník, prohledávat, připravit. Tam stačí pilka. Je tam věcí dost, takže sekeru brát sebou nebudeme, to nám dojde za chvíli. Zemře. Tak doufám, že tady nepotkáme nějakého návštěvníka, třeba nějakého zabijáka zavřeného. Nájezdníky, nebo barbary, nebo rebely, nebo armádou. Dobře, že mám pilu dořezat. Teď mi napadlo, že tam bude ještě jedna pila, já tady se už švihnu. Jak se tam nemůžeš dostat? Ale počkej, hlavně tohle, my máme lednici, to je dobré. A tady máme něco, co se pohybuje, to myš. Jídlo berem, zelenina, tři konzervy, miluju tě. Čerstvé bitky, ano, čerstvé bitky v tomto městě předznamenávají smrt všech kolem nás, našich blízkých. Já dokážu z větší přesností něco vymyslet, zcela intuivně. Ale sad se mi hůř čte, než vymýšlí. Čerstvé zbytky jídla znamenají, že zde někdo žije. Jak se říká, že je improvizace, ale zimě nic jiného nezvládám. Tak. Oh, tak tohle to je neskutečné. No, já jsem tady někde dole nechal, že? Ale trošku, jsou to takové náznaky, a nevím, jestli si s námi vojáři jenom hrají, že tady někdo bydlí. Což možný to je. Tohle to si musím vzít potom. Cigára. Bruno by s těma cigára, bych se třeba vykoupat. Jako ta kytara taky by se asi dala slušně prodat. Možná. Možný to je. Mině. Tady už jsem, tohle už jsem asi hrál. Já mám obavu, že budu muset tady přeběhnout a budu možná raněn. Kdybych chtěl hráče naštvat, tak tady nahoře ještě dám další, hele, sniper. A já nemám lopatu ani. Roberte, můj drahý bratře, ve chvíli, když tento dopis, už budeme pryč. Vím, kolik pro tebe tento dům znamená, ale my takto nadále žít nemůžeme. Odstřelovači, banditi a teď ta exploze. Nemůžu tě nutit odejít, ale musíš pochopit, že potřebuji ochránit svou holčičku. Nenechám ti v krabici pod kuchyňským řadem nějaké zásoby, nechávám ti v krabici pod kuchyňským řezem nějaké zásoby. Pod schody také najdeš nějaké dokumenty. Pomůžu ti opustit město, pokud se rozhodneš se k nám přidat. Buď bezpečí, Nadia. Ta šipka tam je tady. Tam je drása. Kde to bylo? Já to musím přečíst ještě jednou, takže tady bude další. Jo, tady, hele. Wow, tohle jsem si vždycky přál. A tedy se to stalo.
on se vrátil. To je ten, o němž píše Nadia. Robert. Bratr Robert se vrátil. Vousy mu sluší. Tohle to pochopitelně, to je to, co jsem si přál, abyste přišli do lokace, ta byla čistá a prázdná a když přijete po druhé, tak se něco stane. A tady to má dokonce návaznost. S tím příběhem, tady na pozadí. Takže teď tady máme někoho, kdo může být potenciálně zastřelen snajperem. Já můžu eventuálně prchnout, ne že bych měl nějaké extra zásoby, ale je pravda, že Franco tam teď byl u nás, takže by se museli počkat další dva dny. Já nevím, jestli chci jít nahoru, ale úplně. Ups. Nějaká mrtvola. Tohle nevypadá dobře se mnou. Ne? Já nemám shine, jestli on je přátelský nebo není. Sakra. Dostal jsem to. Nebo já, on to dostal. Já to chci všechno. Cukru tam myslím tři, víte co. Vezmu si tohle, to se může potenciálně hodit. Já jsem z toho nemocný, ty, já co nevím, co mám dělat. Tady se dostat teda nemůžu. Já nevím, co se stane, když se potkáme. Lepší je se nepotkat asi. No, tohle to byla pěkná napínačka. Ale potřebuju taky ty díly. Ale jo, tak něco, co máme s sebou, tak se dá prodat, takže když dožijem těch dalších dvou dnů, když přijde Franco, tak mu to můžeme prodat, ale teď už to není bezpečné. Nemluví o tom, že jsem asi dostal, že jsem lehce raněn. Nebo já, Bruno. Utíkej. No tak už toto uteklo. Nejsem spokojený. Ale ten Robert mě překvapil. Ale ani se nebral tu skrýš, co byla Dřezů, nebo kde to bylo. No tak jako tak máme toho dost, ale když ten barák vypadá, to vypadá jak jaká jeskyně. Ježišmarja, no máme spoustu věcí, ty se pojď ošetřit. Jako smutný seš pořád, já ti rozumím. Ty si pojď vzít tyhle léky. Si pojď lehnout. Jsi žladová, ale to je tvůj problém. No, tak úplně není, no. Budeme potřebovat... Tu vodu jsem si naštěstí vzal. To je fajn, protože s tím by se mohli mít problém. Tak máme čím topit. Je tady 7 stupňů, bacha na to. Bacha na to, děti moje. Na kolik to nafutruje? Jsou tam 4 a je to málo? Ne.
Tak je potřeba přikrmovat. Tak máme 3 konzervy. Máme všího dost. Jsi jenom hladová, pojď dokončit tohle. Oj, to je smutné toto. Hele, už to zase zmizelo. Ajajajaj. Maximálně rozštípem jednu postel, ještě v podstatě ji nepotřebujeme. Nenastydni. No, hlavně nenastydni. Jo, co to je? A to jsou ty sousedi, co tady byli u nás minule. Ahoj, to jsme zase my, armáda intenzivně ostřeje naši oblast a tak jsme se rozhodli, že potřebujeme splnit náš improvizovaný úkryt ve sklepě. Máme potřebný materiál, ale hodil by se nám dal pár dalších rukou, nechtěl byste nám pomoci. No vidíte, já už jsem to přišel, musím číst rychle, abych četl dobře. Ano, to víte, že pomůžeme. Těch 5 kusů zeleniny nám vytrhlo trn z paty. A tady nastalo ticho. Muži spí, žena odešla. Co se teď bude dít? Jsme sexisté, nejsme. Prostě žena odešla a muži spí. A bych potřeboval zase k tomu Robertovi. Tam je spoustu krásných věcí. Krásných, užitečných věcí. Máme ještě 6 kusů paliva. Ten Robert by nemusel být agresivní, ale je to jeho dům. A ví on, jestli je Naděja v pořádku? Četl ty dopisy? Nevrhne se na nás tím, že jsme ji zabili. Já se dokonce obávám, že ta postava nahoře ohnutá přes to, jestli to nebyla Naděja. Jo, tam byla mrtvola přece nahoře. Tyhle dva chlapci se musí odpočinout, takže prosím strpení. Já totiž tohle video rovnou uploadnu, nebudu ho ani stříhat. To znamená, že neprojde tím peklem, kterým jsme prošli minule. A když to nebudu tady stříhat ani zrychlovat, to prostě já nedokážu v tuhle chvíli. No. Můžeme ale tady pohovořit o tom, co tady máme. Máme tady 3 vločky. Přátelé, 3 vločky, není to mnoho. Lze je uchopit do ruky. Do jedné ruky. Ale jsou z něho neskutečné, je z nich neskutečné množství vody. Já nevím, jestli tam je za jeden ten sníh, za jednu tu jednotku, jedna jednotka vody. Plus pochopitelně filtr, ten už žádný nemáme a máme málo součástek a dřeva a bohužel těch součástek a dřeva je málo úplně všude. Budeme muset do těch nebezpečných lokací anebo něco prodat, ale co, přátelé, já bych možná mohl dělat ten alkohol, ale to mě bude stát cukr, vodu. Ten cukr, vem ho děs, ale ta voda. Tady máme přísady léků, to jsme našli poprvé. Normální léky se z nich dají vytvořit. No předpokládám, když se ta lokace objeví v pozdější fázi hry, tak nejspíš ní najdete i suroviny a materiály, které jsou vhodné právě pro pozdější hru. Pozdější využití. Předpokládám. No by tak vyvážené, pochopitelně. Tak chlapci, už někdo vstaňte. On nestane určitě, on taky nevstane. Jo, vlastně oni nestanou. Ty máš prášky, tak vstaň. Já ti dám i najíst, abys neřekl. Já už je s těma cigaretama. Netrapte mě. Já jsem obyčejný člověk. Netrapte mě. Jídla máme neskutečně. 3 konzervy. Instantně mám. Mělo by to dodat větší energii než třeba syrové maso. Ale nejspíš stejně jako jídlo. Uvařené. A děláme se do rádia. Tam určitě rádi třeba uslyšíme potěšující zprávu o tom, že zima se blíží ke svému konci. Což je nesmysl, protože
začala teprve včera, nebo předevčírem. Venku mrazí. To je zajímavá věta. Bohužel se nedočkáme žádného oteplení v několika následujících dnech. Obyvatelé by se měli snažit udržet oheň po celý den. Hraje klasic. Pokud přežijeme tohleto těch pár dní, kde je opravdu ta krutá zima, tak bychom měli být za vodu. Stále jsou vysoké ceny cigaret a tabáku, jak to, že já jsem je nemohl prodat za žádnou rozumnou cenu. Smrt si vybírá soudaň v Pogorenu. Odstřelovači, minometná palba a nízké teploty jsou příčinou smrti mnoha civilistů. A mu včera mády řekl, civilní státy jsou důsledkem energetických nehod a kriminální aktivity ve městě. A je to. Hraje muzika, tak to je ono. No jo, no, byli jsme toho svědkem, chudák Bruno a chudák Emilia to dostali pěkně. Pěkně mezi očka, naštěstí ne mezi očka. On je nastydlý, takže já ho nepoženu ven. Ty jsi lehce raněn, zotavuj se. Sice to teď úplně přesně nepotřebuji, rozčil mi to tady. Běž tu čtyřku dodělá. 4.40, teď už nás nic hezkého ani ošklivého nečeká. Ale Romane, nebo Romane, Bruno, ty jsi dobrý kuchař, projevuje se to i třeba při destilaci alkoholu. To si myslím, že je rozumný, snad. Teď asi nemůžeme přemýšlet nějakým progresem, protože to dřevo teď potřebujeme. Sice můžeme, hele, tak tři knížky, dobrá, no. Sice tady knížky působí jako ke snížení té deprese, toho smutku. Ale máš prostě, Bruno, smůlu. Jo, no už, a on už není smutný, no tak paráda, tak zase můžeme vyjíst nějakou kravínku. Tak padá nám snížek, protože jsem měl na celkový pohled, tady to vypadá pěkně. Máme tady nějaké bio. Klidně si mohli splnit i vklid bez naší pomoci, není to náš problém. Ale Bruno, ty v jeden den se vykreslíš jako úžasný kamarád a úžasný člověk a pak se z druhý den bys takhle ošklivě hovořil. Pomáhat těm lidem je zbytečný, jen spotřebujeme každý pár rukou. Je možné, že ty názory se jsou ovlivněny tou zimou? Možný to je! Líh nebudu sbírat pochopitelně, ten se beru, až když přijde Bruno. Bruno, Franco, já si ty kluky pletu pořád. Jo, teď už se nemá cenu dávat spát, takže ukončit den. No, není to lehké, přátelé. Místo je zasněžené a nelze se tam dostat. Wow. Nemůžu se dostat do hotelu, na centrální náměstí taky ne. Můžeme se dostat na port také ne. Tohle není žádný progres, ale trochu jídlo. Jenže zase budeš smutný. A tak jsem říkal, že něco můžeme vyvést. Pojďme to vybrat úplně. 88%. Tady 95. Tady to. Mě by zajímalo, v jakém jsem rozpoložení teď ty místní obyvatele, protože Tania tam přece zasadila několik úderů. A on začal prchat s tím, nechte mě být, já už nechci na světě žít, prosím, prosím, přestaňte mě být. Za to, když bojím toho, že když půjdu nahoru a musím tam chodit vrškem, asi musím. Já teď nevím. Hejte, mě to strašně totiž zajímá. Já tam jdu už jenom z toho důvodu, že chci vědět, co mi řekl ten Robert, jestli na mě vlíte nebo ne. A jdu tam s Brunem, což je teda velký risk. A mohl bych si vzít pistoli.
Jako i ta pistole mi nezaručuje, že nebudu zraněný, jako budu. Jestli on na mě vlítne, třeba s nožem, tak prostě těch pár dostanu. A jestli on ho zabije, tak se oběsí. Takže já tu zbraň prostě brát nebudu. Já nevím, jestli to je prostě stupidní nápad, ale... Já to risknu. Ať to zvažuju z kterékoliv strany, tak to prostě risknu. A naberu si tady nějaké věci, abych nešel úplně s prázdnou domů, kdybych náhodou musel prchat. Jo, No, ne, dobře. Chcete mi říct, že strach má velké oči? To vypadá, že strach má velké oči. A nebo on si myslí, že jsem zombie. Teď jsem hodně riskoval. On říkal něco o tom, že až se mu dotyčný dostane do ruky, takže ho stříhá, že ho zbije. Já jsem tam prostě čekal. Jestli ten sniper trefí, tak budu ošklivý, zlý. To je hajzl! Jak mě mohl trefit? Teď jsme na tom Roberte úplně stejně, a bejtou tak sem nechodím. Cigarety. Bruno, promiň. Když ten tabák a cigarety jsou zrovna... No, on jí stejně vyhulí, že jo? Dále, když jí vezmu, tak on jí vyhulí. Že to je starý vyhulenec. Já myslím, že tu kytaru prodáme líp. Klidně mě zmučte v chatu, ale... Roberte? Buď to na mě střílí skrze ty okna v tom baráku. A nebo Robert dostává pěkně pohulit. Jsou dva. Vypadá to, že Robert se toho nebojí. Jo, to on byl vlastně agresivní, ale vypadá to, že teda na mě agresivní vyloženě není teda. Jsi si myslí, že jsem stejný ubožák jako on? Myslím pochopitelně tím, že jsem zraněný. To je docela zvláštní, že na mě tato hra mě neustále překvapuje. Takže teoreticky by na mě útočit měl? Já nevím, jestli obrá ten tabák, ty. Jako zase měnit, ne, prostě ten tam brát nebudu, to když mě linčujte. Je takhle, tak on si melduje, ano, to je to správný, on si jako melduje a říká, co já si tady počnu. Bruno, chceš, abych ti udělal radost? Nikdy neměním léky za cigarety, kdyby se postavil na hlavu, chlapče, ale cukru máme dost. No, nepůsobí příjemným dojmem. Tohle já jsem tady minul předtím.
Tohle já jsem tady minul. Tu vestu bychom ale chtěli. Možná i miním za ty léky tu vestu. Sem tady určitě půjdu ještě, protože tam jsou dvě konzervy. Já si nemyslím, že tady krademe, ten dům je opuštěný. A ty, že jsi přišel teď, chci mít pro to pochopení. Doufám, že tady nebude střílet ten sniper. Ale úplně nemám, promiň. No ale dostali jsme zase ťavku. Ale když běžíte, že byste měli proběhnout bez zranění, no ale došlo k tomu, no. Emilia vypadá nějak divně. Byli jsme přepadeni. Hele, a Emilia nám donesla ještě čistý alkohol. A zase se nás někdo pokusilo krásle, podařilo se nám je odstranit, odstrašit a tak dále. Romane, díky. Jseš lehce raněn, já tě ještě máme, tak já tě ještě dám takhle, ti přidám, ty si tam dej tak. Musíme tu teplotu udržet. Tak, to víš, že ustoupí, no. No. Běž si lehnout, Roman si jde lehnout, Emilia taky bude asi unavená, že? Tak si jde taky lehnout. A nebo... Ona nemusí, teď ona... Ne, nemusíš. Ty přece půjdeš spát v noci. Vlastně nepůjdeš spát v noci, ty půjdeš v noci na výpravu. Já přece nebudu posílat... lehce raněn... Ale jak to, že lehce raněn? Na výpravě byl přece raněn. Nebo že by mu tam ještě dobíhaly účinky těch léků, co měl... Co měl z předešlého dne, je to možné? Hladový, unavený, dobrá. Takže co máme? Máme spoustu zajímavých a drahých věcí. Můžeme si předpokládám dělat pušku, můžeme si udělat i tu ochranou vestu. A tu si můžeme brát na výpravy. A ta nás zachrání od nějaké té kulky. Tady máme ještě věci. Je to, že tady jsou ještě věci. Nechci být, nechci piskovat, ale ne, bral jsem nahoru všechny věci tady. Je to dobré, dvě jídla na plotně. 3 litry alkoholu. Na plotně, na destilaci. Topíme, jako o život, ale plus 13, no a to je docela problém. Já pokud jen tak kolem těch 14 stupňů nám... Nám tady ty svěřenci dostávali rýmu, rýmičku pěknou. Tak počka, to nám nikdo nestane, že jo, zase unavený a Bruno unavený, ona je unavená. Musíme počkat, omlouvám se přátelé, ale já opravdu do té střižny už nepůjdu. Já to rovnou mrsknu na internet, aby se to měli co nejdříve pěkně zatepla. 15 dřeva, 31 součástek, pouze 2 díly, to je chyba, ale máme 15 elektronických součástek, to je až moc skoro, to máme do konce hry, to si myslím, že už vůbec nemusíme sbírat. Vodu budeme teda muset připravit na plotně. Zales, řekl jsem ti něco, neřekl. No, možná jsem na tebe kliknul, ale bio žádné. Roman bude muset být vzhůru, ty budeš muset, a ty budeš ležet, vlastně, takže ty můžeš, pojď něco dělat, tady nečekáme 100 let. Tady nikdo není, tady se nic neděle, tohle mě zajímá. Tohle mě zajímá, co tam ještě mám. Protože jsem měl pocit, že jsem to vybral. Nebo jsem měl ještě jednu skříň. Probůh. Tak jsem to asi nesebral všechno. To tady, ono to klesne o jednu jednotku a už je mu zima. Ale tohle si nejde doštípat. To mě trošičku zaskočilo. To jsem nečekal.
Jako máme dřevo, dřevo ještě máme, ale... Ale už tady nemáme nic na rozštípání. Že by to byla taky kovová skříň. Není, ale nejde rozbít. Pojď se podívat Bruno na rádio. A podíváme se, co si můžeme eventuálně a potenciálně. Ježíš, ona je nachlazená. Mě říkají, že je nachlazená. Mě neříkejte s tím tabákem. Nechci to vidět ani. Teploty se stále drží nízko, ale je tam určitá změna, určitý progres. Jo, není nastydla. Bolí to, ale zvládnu to. Jo, počkej, to říká Bruno. A ty už seš vyspalinkaná, jo. Vyspalinkaná, zase tleslo přišel. Vyspalinkaná. Dobrý den, jste prosím vás vyspalinkaná. Ano, já jsem vyspalinkaná. Jsem se tady teď vyspinalinkovala. Jste pane. Probůh. My tady máme ten čistý alkohol, že? No taky vlastně potřebujete na výrobu léku, takže na to není žádná sranda. Pojďme se teda podívat. Tady tohle mě zajímá. Tohle mě. Ta vestička by byla docela fajn. Díly nám chybí. Ale můžeme si robit tuhle pušku. 7. A tady nepotřebujeme. Potřebujeme díly. Nemáme toto, ale tohle bychom si mohli. To je brokovnice. A co my to máme? Aha, to je taky brokovnice, tak to mě nenapadlo. Má jako úzkou hlaveň, že mě vůbec nenapadlo, že to je brokovnice. 7 těchto součástek vytvořit. Asi myslím, že to poměrně slušně prodáme. A tyhle ty zbraňové součástky... No, na pilku bychom to možná potřebovali. Roman je dlouho nejedl. Možná zítra bude hodně hladový, nebo bude na hraně. Tak tohle je fajn. My jsme mohli dělat vůbec výpravu do nějaké lokace, kde už jsme byli, která je vybraná, tak bychom mohli dělat výpravu na dřevo plus zbytek toho, co v té lokaci bylo. A to by mohl být ten Ghost House. To by bylo docela fajn. Jídlo máme. Zeleninu nikde jen tak neurveme. Jo, máme tolik věcí. Co přátelé, uděláme si tyhle ty dveře? Problém je v tom, že budeme bez... Neuděláme. Byli bychom bez možnosti si vytvořit palivo. A to nemůžeme dopustit, protože už skoro žádné nemáme. Ne skoro žádné, my žádné nemáme, takže okamžitě vyrob. A půjdeme na tu výpravu. Půjdeme na to dřevo. To si myslím, že v tomhle tom případě je naprosto ideální. Kolik máme ještě vody? 12 vody, to znamená, že i to jídlo bychom měli mít na zítra. Máš víc zlat než je zvykem, tak si to vem. Náboje doufám ještě máme. 9, to je v pohodě. Ten průměr je 3, 2,5 respektive. Noc. No dobrá, no. Jo. Ale kdo půjde na výpravu? Ty půjdeš vlastně na výpravu, ty budeš spát v postele, ty budeš bránit. Už je vyléčený a ty seš sice unavený, ale já to s tím jsme počítali. A lehce raněný. A já bych teda šel do toho Gouzauzu, vzal bych si tady hodně zbraně, vybral bych to totálně a zbytek bych si vzal dřevo. Jup. Tam to máme s tím otevřené všechno, je to tak? A tím bychom tu jednu lokaci měli uzavřenou. Doufám, že teda nedošlo zase k nějaké změně, jako s tím Robertem.
Naštěstí Robert byl zádumčivý. Zajímalo, jestli jsem prošel tady všechno. Tady ten vršek asi nejde už. Co tam dostat? Ne, to nejspíš nepůjde. Čet, hlavně mi neříkejte, že tady nepůjde nic rozštípat. To bych hodně plakal. Nejdřív vezmu ty veškeré zásoby. Jo, to bude tady nejspíš. Škoda, jestli to neukazuje i během... Aha. Tak, s tím se nepočítal. Tímhle jsem nepočítal. Tohle máme dost, náboje si můžeme vyrobit, teď o to víc. Medvídek, ty, jakou to může hodnotu? No já chci to dřevo, ale to sem ještě můžeme teda jednou vrátit. Takže tady to šlo rozštípat. Vlastně dostaneme to palivo. Což je fajn, že to pochopitelně chceme. Už se cítím poměrně bezpečně, ale čekají nás ty velice nepříjemné lokace. Takže o tom bezpečí zas bych tak nemeldoval. Neměl z toho takovou radost. A to já nevím, jestli mám něco zase vrátit zpátky. Ten cukr tam máme dost. Vždycky mě to trápí, že se vám tam vejdou dva kusy. To taky nepotřebuji, proto se můžou vrátit. Dva kusy toho dřeva. Ani tohle tady nepotřebuji. Fakt vezmu jenom dřevo a to palivo a prchám pryč. Jestli teda tady ještě budeme moci něco rozbít. Taky třeba ne. Tohle určitě ne. Tohleto... tak dobře no. Jo, proč ne? Proč ne muzgrávky? Jo, takhle, to bylo něco vedle, tak dobrá. Já myslel, že rozbijem ten boiler. No tohle to je fajn. Tohle to se cení. Jop. A když se povede ještě tohle vyštípat za... s nějakým mínusem slušným, tak možná, že budeme moci jít domů. A spokojeně. A zelenina nám chybí, ale ta pětka nám pomohla hodně. Takhle? Teoreticky, kdybychom tady rozštípali ještě něco, tak bychom mohli ještě vzít... Protože nám ta sekera dojde, počítám. Ta padne. Ale nevidím už, co bych tady dál rozštípal. Škoda. Tady něco? Ne. Že tamhle ta skříň nejde rozštípat. Takový drahocený kousek, že to nikdo nechce rozštípat. My jsme byli, že už? To je škoda, no. To je hrozný, tohle to je... To mě trápí. Vzít ty dvě paliva, nebo dvě dřeva nás vyjde úplně na stejno. Stejně to budeme teď používat jako palivo. Ne. Tak jo, jdeme domů, přátelé, ale... To vypadá, že to zase ukončíme dnes už. Takže opět, pište do komentářů, lajkujte, ať vím, že tahle série má význam a že jí sleduje spoustu z vás a s patřičným zájmem, protože to je důvod, proč tady sedím teď o 14:30 ráno u mikrofonu a proč natáčím tohle video. Chladné dny pominuly. No tak, hoši.
Já tady zrovna štípu dříví jak blázen. Výborně, v noci byl klid. Takže přátelé, já vám děkuji, že jste sledovali toto video, pokud se vám líbilo, určitě like, odběr, no a já se těším u dalšího videa z úžasné hry This War of Mine. Mějte se hezky a čau.